Zdarec palec. Začínáme jak jinak než s kávou. Takže dobrá káva po ránu je to nejlepší vlastně. A ještě jedna věc je dobrá po ránu. No, zpět ke kávě radši. Já bych chtěl touhle formou poděkovat všem lidem, co mě vlastně včera psali, ať už to bylo na Facebooku, Instagramu nebo do zpráv. Všem vám moc díky. Vážím si toho, protože to bylo na vás, jestli mě napíšete nebo nenapíšete, a psali mě lidi, s kterými jsem se viděl třeba jenom jednou v životě na focení, a přesto si vzpomněli a napsali, takže fakt všem díky. Jinak jsem zjistil, že jsem asi fakt už starý, protože jsem někde slyšel, že když člověk začne používat větu věk je jenom číslo, tak vlastně už je starý. A já jsem to minulý rok docela často používal, takže asi už jsem starý, no, ale i tak prostě budu dál dělat to, co mě baví. Jsme zpátky na zemi. Možná se divíte, proč zrovna za mnou je tady ta prázdná políčka. To se dozvíte asi nejspíš v dalších víkendových videích. Ale zpátky k tomu, co jsem říkal na začátku, je podle mě strašně důležitý, aby lidi dělali to, co je baví. A jedno, kolik vám je, co na to říká okolí, protože jedině, když budete dělat to, co vás baví, tak budete opravdu šťastní. A já se na vás budu těšit do dalšího víkendového videa. Čus bus.